come back to you.
Sociální sítě Rádia Kiss určitě všichni znáte, pokud ne, tak budeme moc rádi, pokud nás začnete sledovat, ať už na Facebooku, YouTube nebo Instagramu. Všude nás najdete samozřejmě pod Kissem, Kiss Radio, někde Radio, Kiss Radio. No prostě hlavně si najděte ten pravý profil, protože samozřejmě těch fejků vzniká v poslední době strašně moc, dokonce i nám zakládají různí falešní podvodníci profily nám, kolegům, moderátorům. Mně se teda zatím ještě nestalo, ale tuším, že už si vzali na paškál Báru, taky našeho Michaela, Martina Hájka, Martyho Hovorku, tak prosím vás pěkně, když někdo bude říkat, že máte někam posílat peníze nebo budete vidět nějaký příspěvky někde, ne, určitě to nejsme my a určitě to není Radio Kiss, buďte na to opatrní. Co se budeme povídat, prostě bez sociálních sítí to v dnešním světě už asi nepůjde. Přesto, že přináší mnoho negativ, tak mají určitá i pozitiva, protože samozřejmě každá mince má dvě strany. A to ku příkladu, jak se na nich dá vydělávat, jo? Protože je neskutečný, kolik se třeba světový hvězdy přijdou takhle měsíčně jako, nebo ročně k penězům právě skrz sociální sítě. Úplně jednoznačný vládce vůbec na Instagramu třeba, ku příkladu, pokud se budeme bavit, je prosím vás pěkně Cristiano Ronaldo. Jo, za chvíli má úplně nejvíc sledujících, ten má něco kolem 600 milionů lidí, kteří ho sledují. No a za jeden jediný post klidně může říct 71 milionů korun. Dobře, za jedno takovýto fotínko, když se vyfotí s nějakým výrobkem nebo s něčím prostě, tak se říká 71 milionů korun. No, to je dost, ne? Kdyby postoval každý den, tak si to spočítejte. A že teda samozřejmě jako ty nabídky má na to, aby postoval každý den. No, tak to je jednoznačná jednička tady v tomhletom světě sociálních sítích, ale není sám, protože v závěsu za ním je hned další člověk. Opět je to fotbalista, neuvěřitelný. Tentokrát Lionel Messi, který se taky nebere úplně málo, co se budeme povídat, za ním připadá něco kolem 2,5 milionu. No a hned v těsném závěsu za nimi je zpěvačka Selena Gomez, která teda už propaguje jako svoje výrobky a svoji kosmetiku, ale když třeba náhodou něco někde jako zpropaguje, tak si samozřejmě za to vezme taky pořádnou raketu. Jo? Teď si vemte, všichni tady nadávají na Leoše, kolik si bere, kolik vydělává na Instagramu, no to je úplně, to je nic oproti tady těmhletěm hvězdám. Jenom se vyfotím a hned 71 míčů na účtě, no teda, chápete to? Že já jsem se nenarodila v Americe. Saturday morning, jumped out of bed, put on my best suit, got in my car, raced like a jet, all the way to you. Knocked on your door with heart in my hand, to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough love, my friend, but the answer is no. Why
'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but no still means no. Why you gotta be so rude? I'm human too. Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry you anyway. Marry that girl. No matter what you say. Marry that girl. And we'll be a family. Why you gotta be so Why you gotta be so Tagging voll durch ihre Panzerung. Be happy. We'll be drunk and all of our thumbs run up in the air. Singing in the wind, it's like thunder rolling over and over we down. We'll be drunk and all of our thumbs run up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over we down. We're getting on fire, we're raising up higher. The bottle is up, we're over the top, it's time to get higher. The time of a life is happening now. We're out of control, together we're rolling over and over we down. We'll be drunk and all of our thumbs run up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over we down. We'll be drunk and all of our thumbs run up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over we down. Wir haben sie voll erwischt. Wirkungstreffer. We gotta rock party till the last shot. Voll durch ihre Panzerung. We gotta chuck, better take it unstop. Hey, come drink it till the last drop. So please just let us burn it down this place. And we will end up in the hall of fame. Let's get ready for the drinking game. So come and sip it through the last drop. Over and over we down. We'll be drunk and all of our thumbs run up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over we down. We'll be drunk and all of our thumbs run up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over we down. We'll be drunk and all of our thumbs run up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over we down. We'll be drunk and all of our thumbs run up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder. Vyrážíme. S Kissem za volantem po celé republice. D1 mezi 54. a 55,5 kilometru ve směru na Brno. Dávejte pozor, je tam očekávané zdržení a neprůjezdná zpevněná kranice pro poruchu odstaveného nákladního vozidla. Takže opatrně. A další komplikace na D1 potom očekávejte na 246. až 246,5 kilometru. Tentokrát na Říkovice. Je tam jakýsi předmět na vozovce a neprůjezdný jeden jízdní pruh. Tak prosím, velkou opatrnost, ať si nezničíte auto a ještě navíc, ať se vám něco nestane. I might think too much, drink too much, stay out late. I know I'm just a fool, but I swear I can change. I can steal you the stars, but I can give you this second-hand heart. All your friends think I'm hopeless, they don't understand that this imperfect love can start over again. Máme je. Still take my second-hand heart.
Nedělní den nám nabídne polojasno, během dne se při zvětšené oblačnosti mohou vyskytnout bouřky nebo přehánky. Slabý vítr o rychlosti do 4 metrů za sekundu může v bouřkách přechodně zesilovat. Nejvyšší denní teploty se budou pohybovat kolem 31 stupňů. Tak věřím, že už v tuhle chvíli je většina kysáků vzhůru a možná už připravujete taky něco dobrého k obědu. Mrknem na to. To nejlepší od 90. let. Kiss. Radio Kiss. Be happy. Radio Kiss. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be
Pokud se rádi bojíte, tak přijde tam teď, jak si povím, tam je aspoň trochu rozhodí sandálky sáce, jo, jak se říká. Když jsem si ho totiž jako poprvé poslechla já, tak musím říct, že jsem měla husí kůži až na prodloužených zádech. Jistě víte, co tím myslím. No, představte si, jste doma a neustále slyšíte nějaký ty zvuky, jo. A já, když jsem se přestěhovala na barák, tak já tam taky furt slyším nějaký zvuky, jo. Tak úplně si říkám, úplně jsem si představila, že ten příběh jako odehrává mě. Prostě nějaký jako kroky, šustění a něco, furt nějaký ťukání. No a tak se jdete podívat ven, že jo, co se děje, kde to může být, odkud to jde vlastně. A najednou ze sklepního okýnka uvidíte trčet lidskou ruku. A aby toho nebylo ještě málo, a aby to bylo zajímavější, tak si uvědomíte, že vlastně žádný sklep nemáte. Jo? Pouze šachtu s inženýrskými rozvody, kde je teda malinký okýnko, aby to tam větralo. Že? No a v tomhletom prostoru s vámi už několik let žije kdosi. No to je strašný. No tak tohle to není příběh z hororu, tohle to se skutečně stalo. Samozřejmě v Americe, kde jde, že jo? No a paní, která teda tohleto celý prožila, tak všechno začala dokumentovat na sociální sítě, protože se bála, takže už vlastně to první video dávala na TikTok, když šla teda hledat co a jak a objevila tu lidskou ruku, která trčela ven z toho okýnka, samozřejmě zavolala policii. Policie toho jakéhosi pána, který tam snížil, vyvedla tedy ven, vyvedla ho v poutech, zavřeli ho, no ale zjistili, že tam snížil prostě několik let, třeba nevím, 10 let. Což je strašné. To je strašné, že si uvědomíte, že tak já musím teď přijet okamžitě domů, jo, a podívat se, jestli tam náhodou není taky nějaký šachta, nebo co si, co by, v čem by mohl někdo někde připítat. Já doufám, že ne. Ale někde zeptám, minimálně táty, ten by mohl vědět, co a jak, kde ty rozvody vlastně jsou a jestli mám někoho v garáži nebo tak. No hrozný, nicméně teda všechno z pro něco dobrý, tak tahleta paní má to video, který natočila naprosto virální, už to vidělo asi 6 milionů lidí, které je to po svém internetu a věřím, že se na to vy kysáci. Brekeke. Moving on, you know that I'm still asking words. Be honest, oh. Too much submission, company, the way you lie. I feel something, but you catch me by surprise, and I don't want, oh.
Now